Ukažte mi chlapa, který nemá rád pořádný silný stroje. No tak upřímně asi by se pár takových našlo, ale pokud jde o mě, když je to pořádný kus železa, má to na sobě pořádný motor a dovede to odvést pořádný kus práce, tak mě to zajímá. A zrovna u tohohle kousku, tedy štípačky na dřevo od české firmy Vary, o tom nepochybuju. Tahle ta štípačka má v názvu ještě 4 další slůvka, respektive číslici a 3 slůvka, 16 ton gas force. Čili tahle ta štípačka dokáže vyvinout sílu až 16 tun a je poháněna benzínovým motorem, což je taková zvláštnost. Většina štípaček, které potkáte, tedy těch, řekněme, domácích nebo poloprofesionálních, bude poháněna elektřinou. Tahle ta štípačka je opravdu pořádný kus železa, protože váží 248,5 kg, takže kdybyste ji chtěli někam převážet, už to chce nějakého toho pomocníka. No nic, je čas obléct se do montérek, uvést stroj do pracovní pozice, no a pak taky něco udělat. První, co před uvedením štípačky do pracovního stavu musíte udělat, je povolit odvzdušňovací víčko hydraulického systému, přece v něm vznikají poměrně tlaky. Další věc je zapnout přívod paliva do motoru, také zapnout sytič motoru, potom zapnout přívod elektřiny, no a potom už nezbývá, než zvýšit otáčky motoru, chytnout za provázek a škubnout. No a teď už jede. Teď už jenom vypnete sytič a motor je v plných otáčkách. Motor sice běží, ale štípačka je pořád složená. Odjistíte proto 2 kolíky, zapřete štípací klín speciálním přípravkem a potom pomocí mechanismu, kterým za standardních podmínek spouštíte štípání, tedy spouštíte klín dolů, vytáhnete píst nahoru. Tak šup, ještě kousek. Ano, píst srovnáte na správné místo a opět ho zajistíte ocelovými kolíky. Tak a teď už stačí jenom vytáhnout štípací klín nahoru, to si trošičku zrychlíme a je připraveno. Tedy ještě odstraníte onen speciální opěrný přípravek. No a pokud chcete štípačku rozloženou vidět celou, budete muset natočit hlavu doleva. Ovládání štípačky je velmi jednoduché a už jste ho v zásadě viděli. Disponuje 2 pálkami po stranách, kterými za jedno přidružujete dřevo a za druhé spouštíte štípací klín, potom 1 pákou, kterou klín vytahujete nahoru a potom ještě dalšími vychytávkami, jako je například tenhle zvedací mechanismus, který je připojený přímo ke štípacímu klínu. To znamená, že se spouští a když vytahujete klín, tak se zase zvedá. No nic, to vám ukážu v praxi. Jdeme štípat. No a na to, abyste něco naštípali, musíte mít dřevo. Ideální je také si vzít ochranné pomůcky, jako jsou sluchátka, rukavice a brýle a pak už jenom nastartovat. Tak jedem. Tady je v praxi onen zmiňovaný zvedací mechanismus. A pokud budete štípat nějaký větší špalek, jako například tenhle, který jsem si teď přivezl já, stačí ho prostě a jednoduše schodit na štípačku, srovnat si ho na podstavci a potom pomocí zvednutí štípacího klínu spustit mechanismus, který připojeným řetízkem zvedne i samotný špalek. Tak. No vidíte, už se zvedá, aniž byste ho museli chytit do rukou. Možná, že si ho maličko přidržíte a špalek je nahoře. A vy můžete spokojeně pokračovat, aniž byste vydali příliš sil. Tak, no. Stroj je to výkonný, ale fakt je, že člověk se u té práce pořád ještě spotí. Když jsem na začátku říkal, že tohle je pořádný kus železa s pořádným motorem a dovede odvést pořádný kus práce, tak si představte, že když dokáže vyvinout tlak 16 tun, tak takové menší, i jak jste viděli, větší špalky štípe silou zhruba 16 na sobě položených Škod Octavii. No a to už nějaká ta síla je. Já zase to musím říct, že tohle je fakt vychytaný stroj, který má sílu a hodí se hlavně pro vás, pro všechny, kteří dřevo štípete třeba přímo v lese, protože štípačku odvezete, nahodíte motor a štípete, přijedete na zahradu, nahodíte motor a štípete, přijedete kamkoliv a štípete s ukrutnou silou. No za mě tohle přesně splňuje definici pořádného chlapského stroje. Paráda.
Ale moment, to přece ještě není všechno. Dřeva na štípání bylo mnohem víc. A jak to dopadlo? Jak jsem říkal, pořádnej kus stroje.